Dámy a pánové, naším dalším hostem je Filip Sedlák. Filip Sedlák je mladý kněz husitské církve, říkám to správně. My jsme tady měli kdysi výborného vašeho patriarchu. Vím, no. Jana Švarce, který byl velmi zábavný a vtipný a vaše církev opak vyloučila doslova za ten pořad. No to bylo za chvilku potom, no. No, ne za chvilku, to vzniklo kvůli tomu, byl vtipný, on mluvil o té polívce, co si já dává. Vím, no, já jsem na to koukal, no. Já jsem si říkal, jestli mám taky říct něco takhle vtipného, že to asi nedám. Ale... No, ale tam bylo úplný vzbouření tenkrát, já to pak sledoval na diskuzích v té husitské církvi a přišlo mě to hrozně líto, on vlastně udělal ohromnou propagaci té církvy svým způsobem pro mě, že takový dobrý, vtipný lidi můžou být patriarchama. A kde to dopadlo? Teď už je to lepší u vás? No, teďka nemáme vtipnýho patriarchu, no. Ne? Nějaký vážnější, jo. Prosím vás, ale ta husitská církev, tak ta tady měla svoji její ohromnou jaksi příznivou, nebo obraz příznivců, nebo početní množství příznivců, ale ona je na tom stejně jako ty ostatní, že jo? Že to není žádná sláva dneska. No, stejně jako ty ostatní, no, tak když to řekneme hezky, tak jo. No a jak si to vysvětlujete? Nebo čím to myslíte je, že ono to není jenom v Česku ten problém, ne? Jak si to vysvětluju? Vy jste zvyklý se zamyslet takhle, že jo? No, jako... No ne, tak nebo se pletu? No ne, nepletete, já jen přemýšlím, jako čím to je, tak jak já... Tak vy jste začal až teďko o tom přemýšlet. Já myslel, že už jste o tom přemýšlel. Ne, to nemá cenu, tak jako k čemu by to bylo, že jo? Nemá, ne, tak ono jako, ta církev se taky musí trošku modernizovat, že jo? Nebo musí jít s dobou. No jako musí, to jako, to mi nemusíte říkat, že musí, jenom... Já vám to jenom navrhuju, jako. No já tomu rozumím, jenom, já jsem jako mladý, já jsem jako dole a pak jsou tam ty starý a ty jsou nahoře a ty, když přijdu s nějakou modernizací, tak řeknou, že se jim to nelíbí, takže ono nemá cenu o tom přemýšlet. To tak bývá se starýma, starý nic novýho nechtějí, protože to znervozňuje, no. Ale zase, jako ono se musí počkat, až budete taky starý a pak budete nahoře, no. To jo, ale to už se mi nic nebude chtít dělat, že jo? Nebude, ne, to budete říkat těm mladým, no, že už to dělat nebudete. Já tomu věřím, no, jsem o tom přesvědčený. A co byste tak chtěl udělat, co byste si představil, že byste udělal? Jako, co byste tak jako udělal vy? Aby to přivedlo ty lidi? Ne, co si myslíte, že by ta církev trošku potřebovala? Musíte opatrně, nebo vás taky vyloučej, že jo? No, já se právě bojím, jako já nevím, co tady... Já jsem dostal takových jako instrukcí, co všechno tady nesmím říct, takže jako moc... Tak si pojďme vyjmenovat, vlastně. Co nesmíte nejdřív, no, máme to... No to právě nejde, vy se mě na to zeptáte, že jo, to bude... Ne, že si jako vy, takzvaně si vymezíme to pole, co se všechno nemůže a tím bude jasný, že do toho se nebudeme cpát, no. No ne, ale tak jak o tom začneme mluvit, tak už to bude jasný, že jo? Trošku jo, no, právě. Jo. Kdybyste chtěli jako od nás, tak jsem vám přinesl jako katechismus naší církve, abyste věděli jako... To jako vlastně váš volební program takový. Já jsem musela projít tohleto. Cože? Já jsem to musela projít. No. Ale tohle ne, to jsou husiti, broučku. Katechismus, mluvíme o katechismu. No a tohle je husitská církev. No, tak to je jiná. Že... To ti pak vysvětlím, jak je to svět. Moje maminka je husitská církev, víš? Tvoje maminka. Moje máma, jo. Tvoje maminka je husitská církev. To ty nevíš? Ne. Hele, ty bys nechtěla k husitu? Já? No. Že bys jim to tam rozvrátila trošku? Já mám... Vyberete kohokoliv. Já bych nevydržela tohle. Vyberete kohokoliv, ne, když k vám chce. No, jo, no. Tak vy se tváříte, hele, že nikoho nechcete. Ale vypadáte tak... jako husitství utahanej úplně. A tak utahanej ne, že jo, ale tak když jako to člověk vidí ty poměry, no tak... Dobře, ale kdybych tam chtěl, když já jsem římský katolík teda, no ale já bych řekl, že půjdu k vám. To není asi problém, ne? Ne. Dokonce bychom to nemuseli nikde probírat, ne? Museli? Jo. No jistě, z tohohle bych vás musel vyzkoušet. Jakože vy byste mě z tohohle zkoušel. Prosím vás, jak jako? Já nevím, tak bych se vás zeptal prostě jako odpověď na otázku 213 a vy byste to musel vystřelit. 213? No třeba. Jak vyjadřuje víru ve stvoření člověka písmo svaté? Já bych řekl výborně. To je jako...
A je nějaká výhoda, proč bych měl jít třeba k husitům a ne ke katolíkům nebo k evangelíkům? Ježiš, vy máte hrozný ty tajmy na to přemýšlení. Tak... výhoda, ale úplně jako nesporně jako hodně zásadní. Máte jako hodně místa v kostele. Jo. Že byste... jo. Že při bohoslužbě můžeme i ležet na lavicích. Jako. No, nevím, jestli... ale můžete si vybrat místo a je velká šance na to, že ho nezasednete někomu, kdo už tam jako sedí díl třeba nebo sedí, tak. Jo. Tak to je taková zajímavá výhoda. Máte to vytápěný? Jak jde? U nás no, jo. Jo, to, to bývá problém zimně. Hmm. A prosím vás, vaše paní, ona je taky... předpokládám, že je v církvi, ne? To by jako nešlo, ne? Šlo by to, že byste jako... No, jako šlo, byly by to nervy, no. A šlo by, že byste byl jako s ženou jenom na psí knížku? No tak jako šlo by to, taky by to byly nervy zase jiný, no. No ne, nervy, a co to je za demokracii, jako, nebo co to je zase tak přece... A tak ten farář by asi jako měl být, no, měl, jako se zdanej, no, no, tak on třeba říká, že ji poznává, no. Že to trvá, než ji pozná, aby nebyl zklamaný a ona zklamaná. No. Víte, jaký je význam jako biblický, když se řekne, že někdo někoho pozná, jo? Ne, to nevím. Ne, když jako muž ženu pozná v písmu, tak jako... já to tady nemůžu říkat, ale takovýhle věci zase, že... vás, vy z toho písma děláte úplnou jako detektivku. No, když ji pozná, tak no. S ní má jako... sexuální styk, to je znamená, že ji jako pozná, no, takže kdyby farář říkal, že se poznává s manželkou, než se vezmou, to je takový hloupý, že jo. Prosím vás, ale lze poznat teda ženu bez toho styku nějak podle písma? A lze jí poznat jako skrze ten styk, já nevím, no. No, skrze styk rozhodně ji lze poznat důkladně, ale já myslel poznat jí jaksi jenom tak... obecně, povrchně, takový seznámení, který vytváří předpoklady k tomu mít třeba hlubší vztah, ale abych sem to byl schopný vyjádřit podle písma tak, aby z toho nebylo hned, že spolu něco máme. Tak jak bych to měl říct? No, no, jo, to je zajímavý. To jsme řešili mockrát a už si nepamatuju, jak to dopadlo, no. Jak vy to máte s oblíkáním a s tímhletím? Fasujete to nebo něco? No to by bylo dobrý, no. Počkat, vy přece, co vy máte na sobě, já si to nepamatuju. Tak jako při těch bohoslužbách no, máme máte bílej, taláry, černý. Černý? Já myslím, že máte bílý, máte černý. Ne, no, jste to přehodili? Oni už dlouho chtějí všichni jako bílý, že no. To je takový veselější, ale to máte by na nás černý. Bylo asi moc progresivní, kdyby se to měnilo nějak takhle rychle. Jako, no. Takže vy máte černý talár. Černý talár s červeným kalichem a bílou jo. Štolu. Tak. No. A pod tím? To už je vaše. To je vaše věc, no. Jako něco byste pod tím mít měl, že? Pokud nejdete někoho poznávat, že? Ne, ale... taky by to mělo být trošku moderní a vy to fasujete? Ty taláry, jo. Jeden dostanete, no a tak když s ním něco uděláte nebo to, tak to novej si musíte koupit, no. Si řekněte Bandymu, ten oblíká mě, on vás taky oblíkne. Jo. No akorát tak... budete mít napsáno, že jste církev Československá husická bandy. Už jsme nad tím taky přemýšleli, jestli by nějaký reklamy se, jenomže no. Oni v tom kostele moc nejsou lidi, tak zase... to auditorium, že jo, na to vnímání té reklamy moc... Oni to dneska chtějí do názvu, jako hokejovou ligu a to, takže byste byla církev bandy Československá husická. Bandy. To by se tam možná i vešlo. No, to by tam vešlo. A dokonce to slovo by se tam i hodilo. Jo. Že by to byla církev Československé bandy husické. Akorát on se píše s měkkými, vy byste tam udělali tvrdý a mohli byste říkat, to není on. To je náš nový název, no, ale on by vám dal oblečení. A to dneska nikdo nepozná. Nepozná, no. No, ale tak koukám takhle, jak to tak prošťouchávám, že to tam je dost konzervativní. Konzervativní? No vůbec ne. Ne? Jako proč myslíte? No, tak na mě působí ten dojem a z vás celkově. Já mám pocit, že jste z toho takovej trošku unavený.
A to mi říkají všichni poslední novou furt, no. Já myslím, že jste malinko utáhaný. Já bych si vzal dovolenou, ale na to není čas, že? A vy se necítíte utáhaný? No cítím. Cítí, no tak vidíte. No. No, to pozná každý na vás. A paní vám to taky říká? Já nevím. Já moc je to hloupý, ale jí moc neposlouchám. To je těžký. Jako, já se živím tím, že poslouchám lidi, jo? No. A přijdu domů a zase mám někoho poslouchat, jo? To je jako kdybyste házel lopatou, přišel domů a někdo by vám chtěl udělat radost tím, že vám nechá vykopat bazén třeba. Hele, a vaše žena se dívá na tenhle pořad? Možná se podívá na vás? No, já se bojím, že ano. Jsme možná zase u rozlučky, člověče. Máte děti? Máme. Kolik? Tři. Máte tři děti? Tři dětičky. Jak starý? 8, 6 a rok a něco. A něco. Vy ani nevíte přesně, jo? No, abych to spočítal, ale no, paralo by to bylo. Plus, minus. No, tak to paní se má co ohánět, že jo? No to asi jo. Jo, asi. Vy jste pořád po farnosti. Já moc doma nejsem, no. No to ale hrozný, ne? No jo, no. No, vy jste tam takový otrlý, koukám, ty husitě, jako. Tak mezi těma mladýma člověk, jako, tak má to, jako, tam to funguje, že jo? No. Tam mají jako tu energii a oni mají jako ten elán a člověk to z nich čerpá, no. Co je? Jako mám nějakou jinou energii, nebo co? Já nevím, no. Co je s váma, člověče? Ne. Jakou energii? Co je? Nechol. A tak já vám to řeknu, ale to je takový jako hloupý a drzý, ale to... Já, řekněte to. Vy vypadáte o hodně starší jakhle naživo než v té televizi, no. Stačí říct, já jsem vyděšený z toho, jak vypadáte živej, no. A já vám řeknu, proč tý vaši vypadám dobře, protože máte nějaký starý křáp. No, to jo, no. Kdybyste měl HD, tak bych na vás vypadal jako štěně. Ale Bůh ví, máte něco černobílýho ještě, ne? No tak... Vy jedete na analogu, chytáte Šumavu nebo no. Co? Tam jsem mladionkej, no, to je rozmazaný. Tam jede tuš, ty jste měl HD, abyste říkal, vy jste kotě proti té televizi. Tam jak je vidět každý úher, hele, tak... Ale zaplať pánbu za starý televize. No tak podívejte, uvidíme, jak tohle dopadne, tenhle rozhovor ve vaší církvi. Kdyby byly nějaký problémy, dejte mi vědět, ale už s panem Švarcem jsem se snažil a ničeho jsem nedosáhl. Letěl ven a byl to patriarcha. Já jsem se toho bál, no, ale tak jako moc jsem tomu nepomohl, já vím. No hele, když tak doufejte. Budu doufat. Filip Sedlák.